Odbor stavebního řádu magistrátu zamítl výtky, kterými městská část Troja a dva spolky bojují proti vybudování nového domova, pro gorily jako nedůvodné. Vy tedy můžete pokračovat v přípravě té stavby. Ano, a, a to ano. oni už se nemohou odvolat. Je tomu tak. Odvolání proti, proti tomuto rozhodnutí magistrátu už není. Čili já věřím, že teď už všechno poběží, jak má. Jenom bych připomněl, že jde tedy o nový pavilon gorely v prostoru pod sklenářkou. Tam by se měly gorely přestěhovat z toho pavilonu stávajícího, který je ohrožen povodněmi. Uvidíme, jak to všechno půjde. My doufáme, že jak si ty nutné administrativní kroky proběhnou, tak někdy. Během července nebo do konce července. Potom můžeme udělat tedy výběrové řízení na zhotovitele té stavby. A když to všechno opravdu dobře půjde, tak ještě na podzim by se na tom pozemku začalo pracovat. Neříkám stavět, spíš by se asi začalo kopat na ten podzim, ale zkrátka ta výstavba pavilonu by začala ještě v letošním roce. Nechci to ale úplně zase slibovat, protože samozřejmě, jak si ty všechny ty kroky jsou komplikované může pozdržet řada věcí, může se vyskytnout mnoho komplikací v tom procesu. Městské části Troja a těm spolkům se nelíbilo, že ten pavilon bude právě stát na tom pozemku, jak jste zmínil, pod těmi usedlostmi Hrachovka a Sklenářka, že přijde je to jedno z posledních údolí kolem Vltavy a podle odporuců sem stavba takového objemu nepatří. Co na to říkáte? Víte, my jsme to místo vybírali velmi zodpovědně a ještě než jsme vyhlásili i jenom architektonickou soutěž, tak jsme nechali udělat řadu krajinářských studií a velmi široce jsme to diskutovali. Čili, jak si ten pavilon je navržen tak, aby skutečně jednak nenarušil ten krajinný ráz a aby nenarušil ani ty dálkové pohledy, právě zejména na sklenářku. Jinak tedy musím říci, že ty výroky o ceném údolí ten prostor, konkrétně ten prostor, kde má stát pavilon, tak je taková terénní deprese, kde tedy v žádném případě nejde o cené území, protože to je navážka, to je někdejší smetiště, které teď je zarostlé náletem. Ty cené partie se nacházejí až výš a ty ten pavilon v žádném případě nenaruší. Čili, jak si tahle ta argumentace si myslím, že to bylo buď psáno s takovýma zbytečně velkýma očima, s přehnanými obavami, nebo možná i účel to nevím, nechci nikomu sahat do svědomí, ale v každém případě zamítnutí toho odvolání nám dalo naprosto jednoznačně za pravdu. Nový návštěvnický vchod a zastávka autobusu. Takhle to bude, až bude ten gorilý pavilon? Ano, to souvisí bezprostředně s tím pavilonem. On se nachází vlastně úplně na opačné straně, než je hlavní vchod do zoo. Čili my jsme se rozhodli jednak tamto nějak zokruhovat, ty cesty a podobně, ale také tam právě udělat nový vchod. K němu by měl jezdit autobus městské hromadné dopravy. Současně tento vchod bude relativně blízko k přívozu, čili bude možné přejet Vltavu přívozem a jít k tomu vchodu u nového pavilonu Goril. Vůbec tahle ta část logické zahrady by se měla v následujících letech zásadně zatraktivnit, protože už je tam údolí slonů, bude tam pavilon Goril a ještě tam bude stát nový areál, nová expozice Arktidy, čili lední medvědi a další zvířata. Ono vůbec, ten pavilon a tahle ta koncepční změna by měla dlouhodobě přispět ke zlepšení dopravní obsluhy ZOO a k tomu, aby se Paradoxně právě té troji, která proti němu protestuje, tak aby se jim ulevilo, protože tam bývají velké zácpy a doprava opravdu tam je enormní. To mohu potvrdit. Ono ono totiž, abych to dovysvětlil, se počítá s tím, že v prostoru té takzvané Bosny, čili u těchto pavilonů, v této části zoologické zahrady, by byla zastávka tramvaje. Ta tramvaj by propojovala Prahu 6 a Prahu 8. Počítá se, že by potom vedla podzemí nahoru do těch bohnic ale zkrátka do budoucna by to byla možnost pro návštěvníky přijet přímo ke vchodu zoo tramvají a navštívit tu zoo z druhé strany. Čili jak si tím by ta zoologická zahrada měla taková, taková dvě jádra. Teď má jedno u hlavního vchodu, ale v budoucnu by další měla na tom západě nebo severozápadě a v podstatě tedy by, se do, ní, by do ní bylo možné směřovat ze dvou úplně protilehlých konců.